Já se to připadá myši, protože zpíváme u lesa, ty vole, Slipknoty a už zase se šáhnu do bodláku. A jsme stejný, jako když jsme užrali. Jdem přiložit tohle. Počkej, musíme přiložit. Já cítím celkem opilost. Počkej, kde máš cestičku? Tak musíme... Tak počkej, ale přilož ke střízlivosti. Já přiložím tak, aby to pořádně schořelo, aby už byl popel a mohli bychom zapálit. Brambory. Když potom přiložíme brambory, tak tam můžeme dát brambory. Ale čím víc budeme přikládat, tím méně bude brambor. Ne, tím víc budeme přikládat, tím víc schoří mokré dřevo a budeme moct přiložit brambory. Dobře. Oheň pálí do mé ruky, je to velmi pálivé. To je dobře, protože kdyby tě pálil oheň, nebyl by pálivý. Au! Čím víc bude pálit, tím víc bude pálit dřevo. Oheň mě teď spálil, mě to ale nevadí. Chci totiž zemřít mladý a velmi ohnivý.